Tohle je spotřebováno, co mám připravený na YouTube video, ale vylovil jsem tady na krátký video aspoň 4 dost oblíbené věci. První je 99% aloe gel, teď mám veliký. Tohle je skvělý místo moisturizeru nakonec, když jako nechcete nic těžkého, nahojení věcí, prostě jako aloe, tam kam byste použili aloe, na obličej, na vlasy, na cokoliv, prostě naprosto skvělý. Další je Revox, tady to SPF pro mastnou pleť s vitamínem E. To je naprosto skvělý, tady to mám rozstříhnutý, že jsem se snažil dostat co nejvíc, ale jinak je to už asi 50. balení. Používám celý rok, doporučil jsem ho už spoustu lidí už ho díky mně používá, protože stojí fakt pár korun. Je skvělý pro přesně mastnou pleť, protože trošku matuje, není těžký, rychle se střebává, nenechává bílej povlak, nic takového. Dokonalý. Za, myslím si, že 130 až 160 korun. Mají ho i v Rossmanu. Další je tenhle gel krém, spíš gel a moisturizer od Skin One 04 se centelou, naprosto dokonalý. Tady možná ještě malinko vyhrávnu. No, spíš ne, možná, jestli něco uvidíte. Je to takovýhle vyloženě gelík prostě, který se úplně nádherně rozmaže, hnedka okamžitě se střebá a pak máte fakt pocit, jakože vyživený, hydratovaný pokožky, prostě centela, skvělá, Skin One 04, snad nic, co jsem od nich vyzkoušel, nebylo blbý. A poslední jsou tyhle Pimple Patches od CosRX, který mají taky i v Rossmanu, stojí taky asi 150 korun, je jich tam 24 různé velikosti. Jsou to takový typ průhledný, takže to vyloženě jako neschváte jako těma samolepkama, ale dají se i třeba trošku zamalovat make-upem, zatřít make-upem, aby byly méně viditelný. Ale hlavně mi přijde, že jako léčej jsou s kyselinou salicylovou a přijde mi, že fakt jako i pomůžou, nejenom skryjou, ale i pomůžou s tím pimplem, s tím beděrem prostě. Fakt za mě skvělý. Vyzkoušel jsem jich několik, tyhle používám pořád, protože jsou nejlepší.